Vážení cestující, omlouvám se za zpoždění vlaku. Rychlý číslo 883 Slovácký Express, linky R18 společnosti České dráhy ve směru Luhačovice, pravidelný odjezd ve 4 hodiny 42 minuty, bude na své odjezdu asi 40 minut na hodinu. Upozorňuji na cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu čekání na vlakový doprovod. Cestujícím se omlouváme. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlý číslo 883 Slovácký Express, linky R18 společnosti České dráhy ve směru Luhačovice, pravidelný odjezd ve 4 hodiny 42 minuty, budeme své odjezdu asi 80 minut na každém. Upozorňuji na cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu čekání na vlakový doprovod. Cestujícím se omlouvám. Pozor, hlásím se na údolí. Zpoždění rychlý číslo 883 Slovácký Express, linky R18 společnosti České dráhy, směr Luhačovice, odjet od 5. nástupiště, samotný část. Pozor, hlásím se na údolí. Zpoždění rychlý číslo 883 Slovácký Express, linky R18 společnosti České dráhy, směr Luhačovice, odjedu od 5. nástupiště, severní část. Rychlý číslo 883 Slovácký Express, linky R18 společnosti České dráhy, ve směru Pardubice na nádraží, Olomouc na nádraží, Přerov, Uherské hradiště a Luhačovice. Pravidelný odjezd ve 4 hodiny 42 minuty bude přistaven k 5. nástupišti severní část. Upozorníme cestující, že vlak ukončí mimořádnou jízdu ve stanici Olomouc na nádraží. Číslo 883 Slovácký Express, linky R18 společnosti České dráhy ve směru Pardubice nad nádražím, Olomouc nad nádražím, Přerov, Uherské hradiště a Luhačovice, odjedu od 5. nástupiště, severní část. Pravidelný odjezd ve 4 hodiny 42 minuty. Upozorňujeme cestující, že vlak ukončí mimořádnou jízdu ve stanici Olomouc na nádraží. Vážení cestující, zpoždění rychlý číslo 883 Slovácký Express, linky R18 společnosti České dráhy, směru Pardubice na nádraží, Olomouc na nádraží, Přerov, Uherské hradiště a Luhačovice. Pravidelný odjezd od 4 hodiny 42 minuty, odjedu od 5. nástupiště, severní část. Upozorníme cestující, že vlak ukončí mimořádnou jízdu ve stanici Olomouc na nádraží. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.